Ukaž, co umíš. Goro, neměj strach. Přineso! Výborně. Dej mi to. Tatínku, jak to, že se Goro vrátil jinudy? Co pak zabloudil? Goro je pravý lovecký pes. Ten nikdy nezabloudí. Tak proč se vrátil jinudy? Mohlo by se stát, že při návratu by mu něco hrozilo. Pískáním na tuhle píšťalku jsem ho vedl jinudy. Nic jsem neslyšela. To je Goldnova píšťalka. Ta vydává tak vysoký tón, že ho člověk nevnímá. Ale pes, ten má sluch, že ho uslyší až na vzdálenost 1 kilometru. Vážně? Tak co? Chtěla bys to zkusit? No zkus to. Zapískej 2krát krátce. Tak, teď zapískej 3krát. Byla jsi včera na maminčině hrobě? To víš, že ano. Chodím k mamince jednou za měsíc a všechno jí povím. Co všechno? To je naše tajemství. Tajemství? Žaluješ na mě, víc? Někdy ano. Ty klepno. Tati, nech toho. Tatínku? Co pak? Budeš se znovu ženit? Cože? Jak jsi na to přišla? Slyšela jsem to, když jste si o tom včera povídali s tetou. A co tomu říkáš? Mně se to přece netýká. To je tvoje věc. Ale přece jen. No vážně, pochop to. To si rozhodni sám. Jsem spokojená s tím, co je. Tak? Jsem taky spokojen s tím, co je. Opravdu? Mám přece Rejko a Gora. Ty jsi hodný. Jak se Goro změnil a jak vyrostl. Když nám přišel, byl chudák opuštěný a slabý. To je tvá zásluha, Rejko. Myslíš? Aha. Poslyš, Rejko. Co pak? Nevím, jestli si pamatuješ, byla jsi ještě malá, na mého přítele Hondu. Ale pamatuju, to je ten z Hokkaida, viď? Ano, dlouho jsem ho neviděl. Zve mě na lov medvědů. Medvědů? Ano, Goro by si taky pěkně zalovil. S tím nesouhlasím, tati. Lov na medvědy je nebezpečný. A Goro je ještě mladý. Lhal bych, kdybych ti namlouval, že to nic není. Ale máme s Hondou spoustu zkušeností, nemusíš si o mě dělat starosti. A Goro je přece lovecký pes, jak se patří. Ale medvěd je hrozně zákeřný. Chudák Goro. Nedělej to. Maminka by si to taky nepřála. Asi ne. Tak já to odřeknu. A hlavně nemohu tě tu nechat samotnou. No, už o tom nemluvme. Jak myslíš, tatínku? To si rozhodni sám. A hlavně nemohu tě tu nechat samotnou. Dobré jitro. Dobré jitro, tati. Káva je hotová. A? Tatínku, No, co pak?
To jsi to včera říkal. Zapomeň na to. Řeknu Hondovi, že nemůžu. Ale ty bys rád jel, viď? Už běž do školy, ať nepřijdeš pozdě. Nechci tě v ničem omezovat, tatínku. Budu o tom celý den přemýšlet. Ale Rejko! A o tom, jestli se máš oženit taky. Ale... Nashledanou. To je holka. Když na píšťalku píská Rejko, zní to něžně a povzbudivě. Goro pak běhá jinak než jindy, s větší chutí, s ohromnou radostí. No pojď ke mně, honem poběž. Poběž, pojď. Pojď sem ke mně. No vidíš. Takhle pes projevuje svou naprostou důvěru. Ať mu uděláte cokoliv, nebude se bránit. Dává najevo, že s ním můžete zacházet, jak se vám zachce, protože ví, že mu neuděláte nic zlého. Tak už poznáš, když pískám já? Odjeď na Hokkaido, ano? Musíš dát pozor na tátu. Goro, budeš opatrný, viď? Už se rozluč. Goro, šťastnou cestu. Goro, nashledanou. Šťastnou cestu, tatínku. Nemohli jsme se vás dočkat. Je to sem daleko. Tak co, Goro, pomůžeš nám? To by bylo dobře. Najdeš nám ho, viď? Má na to dost síly? Nalovuje sice poprvé, ale má dobrý výcvik. Hlavně je chytrý. A statečný. Goro, nesklamiš nás, viď? Buďte opatrní. Jen klid. Dáme si pozor. Tenhle kopec je Fusarake, tamhle je Sarirake a tam vzadu je Benkaidake. No, a co je tohle?